Ahoj kamarádi, já jsem Mid a vítám vás u nového videa. Dneska se dozvíte, jak získat Shadow anebo Ghost Midase. A taky mám pro vás samozřejmě gameplay, tady s Shadow Midasem, kterého jsem si vybral, protože většinu věcí jsem bral Shadow, tak jsem se rozhodl jim zůstat věrný. Na ten gameplay se lidi podívejte, protože já po tomhle natáčení budu potřebovat psychologa, beze srandy. Já jsem se nikdy v životě asi takhle nelekl, jako v dnešním videu. Já se jdu objednat k psychologovi a vy mi prosím hoďte na tohle video like. Díky moc. Až budete mít splněné všechny challenge, vyberte si, jestli chcete Shadow nebo Ghost Midase, klasika, už to všechno znáte. A potom doporučuji zapnout Team Rumble, padnout do nějaké lokace, kde v okolí jsou všechny tři typy surovin a hlavně tam musí být upgradeovací stanice. Najděte nebo si vytvořte dvě legendární zbraně a potom běžte k poštovní schránce vašeho týmu, který jste si vybrali a máte hotovo. Nemáte zač? Moje oblíbená trasa autobusu. Hezky to vede tady do sadu. Já jsem spokojený s tímhle dropem. Snad tam někdo půjde se mnou, ale... Boy. What the f... Tak tohle byl největší... Bože! Já se... Málem dosral. Já jsem se dosral. Hoši, mě se tentokrát zastavilo srdce. Já už jsem na tohle asi moc starý. Oh, měl zlatou taktika. Z tohohle šoku se budu zpamatovávat tak týden. Já se totiž nedívám jakoby na moji postavu, když hraju. Jo, já skenuju okolí. Já se prostě dívám do dálky. Já vám přesně ukážu, kam jsem se díval, jo. Jakoby vám řeknu, jak prostě jak funguji, když hraju. Takže jsem přicházel k tomuhle šutru. Myslím si, že jsem si řekl, že ho chvilku potěžím, ale nedíval jsem se na ten shooter, jo, já jsem stál sice tady, ale nedíval jsem se tady před sebe, já jsem se díval všude tamhle do okolí, protože tady za tímhle shooterem nikdy nikdo nebyl a proč taky, že jo, proč byste byli sakra tady za shooterem, když máte zlatou taktikálku, bylo by lepší si natěžit, že jo, a prostě někoho pušnout normálně. Ne se schovávat za šutrem. Co kdybych náhodou nevyšel tady z téhle strany, ale vyšel ze dveří, už bych ho viděl, že jo? Boys. Někdo letí z jachty. A. Já tě nenechám utéct. Nope. Já jsem pořád rozklepaný, lidi. Já jsem pořád rozklepaný z tamtoho fajtu. Ty vole, halo, co tady děláš? Opět cítím, že na mě tady někdo vyskočí z keře zase, nebo něco. Musím zhluboka dýchat. Chyba. Už tam jenom toho týpka s heavy sniperem. Nope. Chci mi si zabít, musíš vylít z věžičky. Tímhle... Co ti to nepodaří. Tohle si beru. Jaký surky. Oh, what the f- Jsi prostě přišel!
Já to nemyslel doslova! Jsi moc velký blázen. Nemůžeš ke mně jen tak přijít! O, tam byl další! On byl další hráč? To nebyl ten z té věže! Cože? Já jsem si myslel, že to je ten z té věže. Já jsem si říkal, jak by se ke mně tak rychle dostal. Na co jsi čekal? Já budu mít lidi po téhle hře fakt traumu. Já to myslím fakt vážně, já budu mít normálně trauma. Až budu dědeček třeba za 40 let, budu si vzpomínat na moje mladé léta, prostě co jsem dělal a tak. Tak mě potom v noci bude ta minulá hra do konce života strašit. Prostě se v noci probudím úplně spocený, víte co, udýchaný. A vzpomenu si na tu minulou hru, protože mě z toho brutálně beze srandy bolí hlava z té hry. Bot? Proč tam byla díra ve zdi a není vzita ta čestka? Co to tady zase zabejte na mě? Kámo, co se to děje v tomhle matchmakingu? Reálně. A mě zase někdo vyskočí. To vidím, já normálně budu tryhardit prostě. Když tady nikdo není v okolí, budu úplně paranoidní. Full paranoidní mod, kdyby mě někdo sledoval. Je takhle. No dobrý, pojď dolů, to je nuda tohle. Au. I'll have to ask my accountant about that. Díky za drum gun. Tak já jsem měl trošičku štěstí, ale proč ne? Trefil jsem svoje rány, že jo, boys? A to se počítá. Tady někdo je schovaný zase. Nebojour. Prosím, netref mě aspoň. Okej, tyhle typky nechci pustit do zóny snadno. Myslím, že čeká se sniperem. A jo, má grappler. Trošičku mu to znepříjemníme tu hru. A je po něm, nice. Bavili jsme se pravděpodobně nejlepšího hráče v této hře. Takže už chillujem. Musí dát noscope, já ho nechci snipnout jen tak. Bum. Pojď dolů, chci ti dát noscope. Sayonara, kámo. Když jsem měl tak málo killů, tak jsem musel zakončit aspoň noscopem, rozumíme si. Tak vám moc krát děkuji, že se dívali. Na dnešní hry nezapomenu, byla to hruza. Nebo ta hra předtím teda byla fakt hrozná. Ale ještě, že mám aspoň vás. Vy mi to vynahrazujete. Kvůli vám to stojí za to dělat videa. Tak se mějte líčky. U příštího videa. Ahoj.